Chcete udržet svůj šatník v perfektní kondici? S žehličkou Etaviento to jde hladce. Unikátní žehlící plocha Eloxium bleskově vodí teplo a je velmi odolná proti poškrábání. Hravě se tak postará o textílie všech materiálů a střihů. Důmyslný systém variabilního výstupu páry vyhoví různě citlivým látkám. Jednoduše nastavíte typ žehlené tkaniny a můžete se nechat unášet ladnou jízdou žehličky Etaviento. Pomocí tlačítka pro parní šok pak naráz vytvoříte množství horké páry, které si poradí i s nejodolnějšími záhyby. S vertikálním napařováním dokonale vyrovnáte šaty visící na ramínku a ani závěsy nemusí opustit garníž. Už jste se vraceli domů s pochybnostmi, zda jste před odchodem vypli žehličku? Funkce automatického vypínání řeší tuto nepříjemnost za vás. Ponecháte-li žehličku nečinně zapnutou, sama se po určené době vypne. Naplno to při žehlení rozjet vám umožní 3-metrový přívodní kabel a jeho chytré otočné upevnění. Ani s údržbou žehličky si nemusíte lámat hlavu. Úprava Antikalk zabraňuje usazování vodního kamene v útrobách žehličky a samočistící systém Self Clean je účinně a rychle vyčistí. Moderní, elegantní a zároveň maximálně funkční design žehličky Etaviento zajistí pohodlné žehlení bez velkého úsilí. Eta, tady je doma.